Je mi 45 a v tomhle slzavým údolí provozuju praxi soukromého detektiva. To odpoledne jsem se cítil úplně pod psa. Motal jsem se jako derviš, slabej jsem byl jak vyběhaný lodní šroub a do budoucnosti jsem hleděl se stejným optimismem, jak tanečník s dřevěnou nohou po 4 letech nucených prací. No, moc válné to tu nemáte. Sršet vtipem můžete i v sedě. Vyzkoušejte mě. Bratra Marlowe. Zapeklitý případ. Kouření a pití škodí zdraví. A banán. Ten bych si mohl voloupat. Ani nevím, proč jsem to vlastně vzal. Protože jsem to nevěděl ani já sám. Hotel Central. Marně jsem přemýšlel, za co a komu se ten architekt chtěl pomstít. Budova sama by sklíčila i Racka Chechtavýho. Všichni tam nasávali jak tepláky hozený do potoka. Na gzift vám zeleninu taky nedají. Drobný si nechte. A ty si zase kup neprůstřelnou vestu. O tom, co nevím o filmu, by se dala určitě popsat celá knihovna. Zavolal jsem jednomu známému. Jestli prý přijedu, vybaví mi propustku. Přijel jsem a vybavil mi propustku. Tak do tohodle prostředí jsem se hodil jak cibule do šlehačky s ananasem. Ano! Tak! Tak! Můžeme? Jo, šéfe. Všichni na místa! Připraveni? Jasně, šéfe. Pojedeme! Kamera! Jede. 102 po 80. Prvé. Klap. Akce! Ježišmarja, co tam leze ten debil s tím kláčkem? Vyhoďte ho někdo! Vypadni! To se mi snad jenom zdá! Kamera! Jede! 102 po 82. Klap! Akce! Frede. Ano. Stop! Vy! Ano! Ne, vy! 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 Ano, vy! Musíte furt mluvit jako Orson Welles, když chroustá suchary! Neumíte být trochu přirozený! Klid, plišáčku. To chcete říct, že neumíme svoji roli, nebo co? Ne, to jsem rozhodně říct nechtěl. A vy si laskavě nablanžírujte toho stojáčka, ano? Hele, máš to vůbec zakomponovaný, jak jsem chtěl. Dál, co pořád chcete? K
chleba namazaný po obou stranách, nebo co? Dobrý, dobrý, dobrý. Kamera! Točba! 102 po 83. Klap! Akce! Franku! Jmenuje se Fred! Fred! Jedeme dál! Ach, Frede. Tuon! Stop! Člověče! Člověče zlatá! Tak, jedem znovu! Co nečumíte jak na nějakého Dalajlámu? Řekl jsem to jasně! Kamera! Jedem! 102 po 84. Hop! Akce! Stop! Masker! Ano, Rejžo? Pojďte sem! Pojďte sem! Podívejte se na tohleto! Můžete mi říct, jak jste ho líčil? Asi pod mě, ne? A s vyvrknutým zápěstím, co? No, byli jsme chvíli pod mě. A co má být? Já nemůžu. Já už nemůžu, to je lepší se dívat do hrobu, než na vás. Pro dnešek končí, ne? Konec! To je pohodně, člověče. Dneska jsem nadělený jak dort. Osuš oko, Milouši, no to se natočí. Natočí, ty vole, už nikdy. Ty seš Marlou? Že vám není hamba. Seberte ho. Kterou rukou jíš, tak tu nohu nosíš. Aha. Aha. Tarchať. Zaparkuj se někam, amigo. Zatraceně! Už i tady se válej, ty zatracení gangsterský voluce! Vypadněte! No vypadněte, vy zatracení gangsterský voluce! No vypadám, vypadám! Vy jste Marlou. S E na konci nebo bez? Policie. Chceme si s vámi promluvit. Teď hned. Jestli ne dřív. Půjdete s námi, holenku. Snad ne jako korunní svědek. Jako korunní princ. Marlowe. Žádný triky, chlapče. Tohle není párek v rohlíku. Ruce vzhůru. Kde? Ošahej ho, jestli nemá bouchačku. Je čistý. Kde? Dej mu želízka. Kde? Dobrá práce. Kde? Jasnáčka. Kde? Nechte si ty vaše kidy. Jen klid, kide. Však my si ho vezmem do parády. Vejtahu.